Dneska jsme si pro vás v Moravském Žižkově připravili pohádku. Hádejte, která to je. Tvářou Moně neodpopela, ale kominík to není. Klobouk s peřím, luk a kamizola, ale myslivec to není. Šaty s vlečkou, stříbrem vyšívané, ale princezna to není, jasný pane. Hádejte, kdo to je? To přece naše Popelka! V loňském roce se obec Moravský Žižkov vydala novou cestou, obnovila tradici obecního plesu a školní polonézy. A letos tady máme druhý ročník, tentokrát v pohádkovém stylu, přesněji řečeno ve stylu nejoblíbenější české pohádky Tři oříšky pro Popelku. Výzdoba sálu byla královská a také příchod pana starosty doprovázela královská hudba. Dobrý večer. Já bych to trošku uvolnil, tak vítám vás, milí podaní u nás v Moravském Žižkově. A pak už nastoupili princové a princezny, aby zatančili svou popelčinou polonézu. Jaký ples jste dneska připravili v Moravském Žižkově? Tak samozřejmě obecní ples, proto tady jsme všichni, který má teda nádech takový královský a honosný, protože jsme ho pojali k tomu, tak jak nám děti nás cvičili polonézu, tak jsme to při všechno nachystali, tak aby to vypadalo jako na zámku. Jaký je program tady toho plesu? Tak bylo zahájení plesu, které proběhlo, pak děti vystoupily s polonézou, což bylo velmi pěkné a děkujeme dětem za to, že nám to předvedli. Nyní probíhá prodej tombole, takže bude taneční zábava, pak dojde vylosování tombole a očekáváme DJ, který nám to tady rozpálí, až nám skončí dechová hudba. Kdo dneska hraje k tanci a poslechu? Že hraje nám dechová hudba Bilovčanka z Velkých Bilovic. Jsme na ně zvyklí a máme je rádi a rádi je tady uvítám. Celým večerem provázeli osvědčení moderátoři Klára Kvitová a Radek Zabloudil, kteří se i při moderování drželi tématu. Všechny žáky, kteří tančili polonézu, také jmenovitě vyhlásili, aby si mládež mohla užít svůj velký večer naplno. Nechybilo ani solo s rodiči a poděkování paní choreografce Ladě Kománkové. My jsme prožívali docela kruté chvíle, možná celý Moravský Žižkov slyšel, jak tady trénujeme. Nebo minimálně vedle v kancelářích určitě říkali, že teda slyší, že trénujeme. Takže možná se musela zvýšit i hlas, ale bez toho stresu a bez těch nervů by potom nebyl takovýhle výsledek. A já bych chtěla všem žákům popřát, ať se dostanou na všechny školy, kam by chtěli, ať prostě v životě se jim podaří to, co by chtěli dokázat. A doufám, že jim tady ta polonéza k tomu přispěla. Děvčata, jak jste se dneska cítili v roli Popelky? Já jsem si to hodně užila. Niky, a ty tancuješ street dance. Jaký to byl rozdíl najednou tančit společenský tanec? Tak já od malička tancuju jak street dance, tak i folklor jsem dělala, takže zas tak velký rozdíl to není. Takže, jako, ale bylo to dost těžší, se jakože z toho pokrčeného dolů, dolů, bounce, bounce, udělat ze sebe, jak říká náš trenér, sežrat pravítko. Takže tak. Tak a Lucka, je tady veslařka, prosím. Takže my tady nemáme jenom tanečnice, máme tady i sportovkyně. Takže Luci, bylo to těžší než držet veslo? Tak jako mě to bylo určitě těžší, ale taky jsem si to užila. Lukáši, byla to tvoje první zkušenost tance? Ne, minulý rok už jsem tančil. Jak jste se cítili před tancem? No, měl jsem velký stres. Bál jsem se, ale pak jak jsem vlezl na parkety a začal jsem tančit, tak to bylo dobrý a bylo to v pohodě. Já jsem taky na začátku měl stres, ale pak to jsem něco odpadlo.
Dětem se nakonec polonéza povedla a potvrdilo se rčení těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Osvědčeným tahákem kromě polonézy byla také tombola a ta letošní byla za půl hodiny prodaná. Na přípravách plesu se podílel osvědčený tým lidí z Moravského Žižkova. V prvé řadě je potřeba poděkovat sponzorům, protože bez sponzory bychom to nebyli schopni zabezpečit. A samozřejmě všem lidem, kteří se podíleli na tom, aby to takhle proběhlo, aby jsme to tady takhle měli a aby to fungovalo, protože bez lidí to opravdu nejde.